Prodej, používání a propagaci. Já jsem z něho absolutně nadšená. Děkuju. Dobrý den, moje jméno je Gita Hasmanová, jsem z Prahy, z České republiky a ráda bych se s vámi dneska podělila o moje zkušenosti s Artistry Labs. Používám tento systém už 4. týden a ty výsledky jsou úžasný. Přestože Artistry kosmetiku používám už 28 let a jsem absolutní fanoušek téhle kosmetiky a od roku 1996 na mém obličeji nebyl jiný produkt než Artistry produkt, tak tento systém Artistry Labs si myslím, že bude life-changing produkt pro každýho, protože já jsem ty výsledky viděla od prvního dne použití. Moje pleť byla hladší a po pár týdnech i pevnější. Když jsem použila poprvé exfoliační peeling, cítila jsem malinko pálení na mém obličeji, ale po pár vteřinách to přešlo a jakmile jsem potom ten peeling omyla vodou, tak to bylo absolutně perfektní. No a když použijete sérum a použijete ještě to červené světlo, které znásobuje účinek toho séra, tak ty výsledky jsou absolutně ohromující. Takže bych doporučila Artistry Labs úplně pro každého a myslím si, že to bude perfektní produkt pro prodej, používání a propagaci. Já jsem z něho absolutně nadšená. Děkuju. Ich bin Laura und ich bin hier über neue Artistry Labs zu sprechen. Ich benutze seit 3 Wochen Artistry Labs und ich bin froh auf neue das zu benutzen. Ich habe festgestellt bei meinen Mimenfalten, dass sie viel glatter geworden sind und viel weicher. Ein Highlight für mich war rote Licht mit Serum natürlich zusammen. Meine Haut ist dadurch beruhigt gewesen und viel weicher und viel geschmeidiger. Fazit in diese 3 Wochen ist bei mir, die Haut ist viel glatter geworden, meine Mimikfalten sind weicher geworden und meine Hautbild viel strahlender. Um einen besseren Effekt zu erhalten, ich empfehle natürlich Sleeping Mask und Augencreme und Augenbereich Artistry Skin Nutrition. Sono Federica e voglio parlarvi di Artistry Labs. Ho iniziato questo trattamento e sono rimasta entusiasta fin dal primo utilizzo. È stato un beneficio immediato perché la mia pelle è subito apparsa più chiara, più morbida, più luminosa. Dopo 2 settimane ho avuto una soddisfazione molto grande perché ero in palestra, io non avevo detto niente alle mie amiche e loro hanno iniziato a guardarmi il viso e mi hanno detto: ma cosa stai facendo? E quindi le ho raccontato quello che sto facendo e loro sono entusiaste di poter iniziare anche loro questo trattamento. Dopo 4 settimane per me i benefici sono stati straordinari. Vi riassumo un po' quello che ha significato per la mia pelle utilizzare Artistry Labs. La pelle è più chiara, più luminosa, i pori di questa parte del viso sono più stretti e le rughe di espressione, soprattutto intorno alla bocca, sono molto meno evidenti. Non vedo l'ora di poter riprendere questo trattamento fra 3 mesi. Dobrý den, moje jméno je Gita Hasmanová, jsem z Prahy, z České republiky. Ich bin Laura und ich bin hier über neue Artistry Labs zu sprechen. Sono Federica e voglio parlarvi di Artistry Labs. Vi riassumo un po' quello che ha significato per la mia pelle utilizzare Artistry Labs. La pelle è più chiara, più luminosa, i pori di questa parte del viso sono più stretti e le rughe di espressione, soprattutto intorno alla bocca, sono molto meno evidenti. Ein Highlight für mich war rote Licht mit Serum natürlich zusammen. Meine Haut ist dadurch beruhigt gewesen und viel weicher und viel geschmeidiger.
Fazit ist bei mir, die Haut ist viel glatter geworden, meine Mimikfalten sind weicher geworden und mein Hautbild viel strahlender. Tak tento systém Artistry Labs si myslím, že bude life-changing produkt pro každýho, protože já jsem ty výsledky viděla od prvního dne použití. Moje pleť byla hladší a po pár týdnech i pevněji. Takže bych doporučila Artistry Labs úplně pro každého a myslím si, že to bude perfektní produkt pro prodej, používání a propagaci. Já jsem z něho absolutně nadšená. Non vedo l'ora di poter riprendere questo trattamento fra 3 mesi. Having the healthiest, most youthful looking skin is simple. It requires proper nutrients and proper care every single day.